Clash Royale. Co se děje, vidíte v našeho videa, dneska si po dvou týdnech zahrajeme zase Clash Royale. Byl jsem nadovolený, takže proto nevycházely dva týdny videa. Teď už jsem zpátky, takže zase Clash Royale můžu natáčet, ale už fakt nenadlouho, slibuju, bude ještě counterovat elity, ale potom fakt už šmitec. Dobře, podíváme se teďka na ty čestky, je nová sezóna, takže logicky dostali jsme draft čestku, ale ještě předtím, než to otevřeme, podívejte se na to moje high score 5141. Úžasný skóre, málem jsem dal i kladivo, neboli mástra dvojku, tedy 5200 trofejí, chyběly mi k tomu dvě bitvy a nakonec jsem byl nějak jiný to vypušovat, nebo prostě se mi nedařilo a tak dále a nakonec mě to resetovalo na 4516, což znamená v překladu, že jsem skončil na 5032, pokud dobře počítám. Tak jo, dostřelé okecávání, podíváme se na tu čestku, mám tady ještě shodou okolností vlastně Legendary King's chest, takže potom, co si otevřeme draft čestku, podíváme se i na ní a uvidíme, z čeho padnou lepší karty. Tak jo, jdeme na to, zdravý co padne, zase po měsíci otevře draft čestku, se mi strašně líbí, strašně jsem se na to těšil, jako vždycky, kdo by ne. Takže co pak tady máme, je to úplně jedno, za oboje dostáváme gold, pak tu máme Tesly nebo Knighta, je to zase jedno. Minipacku bych hrozně chtěl hrát, takže si určitě vezmem, super, to je pěkný. A ou, oh, tak tohle se mi ještě nestalo, můžu dostat 10 000 goldů zdarma za epiky, protože mi padla Skeleton Army, což je jediný epik, co mám na max. Wow, no tohle je úžasný, Goblin Barrel, mám 50 z 50, takže asi další nepotřebuju, 100 ze 100 nikdy asi nebudu mít, takže jdeme na to. 10 000 goldů zdarma, zdrav čest, no tak to je super. Díky no. OK. Wow, máme hned 505 000 a navíc máme teda legendu, takže uvidíme, co to bude. Vlastně ani nevím, co chci, co mi ještě chybí. Miner nebo Lumberjack, no. Ono je to asi jedno. Lumberjacka mám blíž, takže vezmu si třeba Lumberjacka, OK. Tak jo, legendu už jednu máme a máme vlastně i druhou jistou, protože máme tu Legendary King's chest. Takhle mě to hezky resetovalo, ano. 4516, super. A otevřeme se teďka ještě ta silver chestku, dáme otevírat rychle novou. Hop. A jdeme na tu Legendary King's chest. Uvidíme, co padne z ní. 4200 goldu. Pak tu máme raketu nebo bombtaverku, jich 10, takže to je v podstatě úplně jedno. Hawk Rider nebo Valkyrie, Valkyrie je teďka OP, ale stejně je jich jenom 10, takže ono je to asi jedno, co si vezmu, třeba tohle. Hop. Fireball, to je zase gold zdarma, takže proč ne? Vezmu si Fireball, super, 1300 gold zdarma. Pak tu máme Teslu nebo Hordu. Hordu ještě na max nemám, takže no. Teď za to dostaneme goldy za tu Teslu, takže asi dalších 1200 goldů neodmítnu. Super. A máme legendu, samozřejmě, protože tady je 100% šance, že jo? A teďka ale tady máme docela výběr na hovno, protože máme tady Baby Draka a Rage. Jejda. No, asi se vezmu toho Baby Draka, no. Ale myslím si, že to je docela jedno. A uvidíme, co to bude za legendu. A máme tady výběr mezi banditkou a lávou. Jaký zjímavý výběr. Banditka by mohla jít brzo na level 4. Jako moje první legenda, mám jí snad nejvíc ze všech legend, ale zase lávu nemám ani na trojce. Takže dobře, vezmu si lávu, ať mě na té trojce máme. A můžeme potom na to rovnou hodit. Dobře, jako další čest máme Magical, takže upgradenu rovnou tu lávu. Legendy upgradeuju všechny a hned utratíme těch 20 000 goldů, co jsem nazbíral v těch čestkách. Super, hned je to v čoudu a láva 3 se prostě vyplatí, hlavně do Clan Wars. Dobrý. Tak jo, podíváme se, co nám tady píšou, jestli není nějaký donate. Tohle stojíme v Clan War momentálně nejsem, protože jsem byl nadovolený, tak jsem ji nehrál. Jo. Dobře, nic nám tady nepíšou, žádný request tu není. A my se ještě podíváme předtím, než budeme pushovat dál a pokusíme se o toho challenge na trojku, tak se podíváme na balancing changes. Neboli, co pak máme za změny? Už jsem o nich slyšel, už jsem to i čet, ale přečteme si to ještě jednou. Co pak tady máme? Inferno Drak dostává nerf ze 4 na 3,5 snižují range, takže
bude prostě horší kartou a navíc Fireballem, teďka se lidi zbláznili ze Supercellu, že Fireball bude otlačovat i lítající jednotky dozadu. To znamená, že Fireball bude otlačí pryč i Inferno Draka, i Baby Draka, ale zase naopak Canon Card ne. Balon taky bude moc být odstrčen sněhovou koulí i Fireballem, což bude dost zajímavý. Takže balon je podle mě slabá karta a oni ji ještě zhoršujou. Jo, pak tu máme buff Bomb Towerky, stojí jenom 4 elixíry, což je zase zajímavý, si teď zničili trochu život, aby to nějak vyrovnali. Ale jasný, Tessa dostala nerf, což je dobře, protože tu kartu absolutně nesnáším. Knight dostal menší damage buff, podle toho, co jsem sešel, je to kvůli tomu, aby se nějak dorovnal Valkyře, protože všichni teďka poušají Valkyru místo Knighta, tak aby se jí trochu vyrovnal a lidi používali obojí. Canon Card, teďka mu prodloužili život ze 20 na 30 sekund potom, co se transformuje na ten kanon, co stojí na zemi, to ne ten, co jezdí, ale ten, co prostě stojí. A Fireball na něj tentokrát nebude fungovat. Ale potom nejzajímavější změna je tady u King Towerky. King Towerka má najednou stejný damage jako Princess Towerky. Pokud jste to nevěděli, nebo pokud jste to nikdy nevšimli, King Towerka měla vždycky menší damage a myslím si, že střílí je trochu pomalej než Princess Towerky. Můžeme se to podívat, ale teďka to bude na stejno, teda aspoň s tím damagem. Už jsem to našel, tady to píšou. Range má 7 King Towerka, což je míň než Princess Towerka. Hit speed má samozřejmě taky menší, ale ten damage už je teda stejný, jak vidíte. A podle mě to je jediné dobře, že to takhle zvyšují, protože všechny ty karty kvůli těm změnám se stávají silnějšíma a silnějšíma, takže je na čase je trochu skrotit a dát tím vyšší damage pomocí ty towerky. Super, tak jo, podle mě tentokrát ty změny byly docela zajímavý, i když to odbouchávání pryč s Fireballem je docela divný, ale tak asi proč ne. Tak jo, podíváme se na to, uvidíme, jestli dokážeme vypušovat, chybí nám 3 hry do toho Challenge 3. Máme nastavený můj deck, máme, takže můžeme se vrhnout do první bitvy. Tak jo, uvidíme, jak to půjde tentokrát a snad se mi nic nepodaří pokazit. Popřejeme oponentovi good luck a počekáme si, jak začne. Nechci začínat já, jako vždycky, to už asi víte. A začal Giantem, takže rychle ho tady napušujem elitama a bombrem na druhou stranu. Uvidíme, jestli budeme mít něco proti tomu. Na Vičku. To spavne skeletony, proto jsem tam hodil zap. Super bombrý možná i zabije, ale on má ještě freeze. To je velice zajímavý deck. Ale okej. Okay. Bomber možná zabije tu Vičku. Škoda, nezabil jí. A tady můžeme asi Gianta přitáhnout na naší hlavní taverku. Možná. Pojď. To by mohlo docela vyjít. Princess Towerka vlevo si zatím musí poradit s tou Vičkou a já jsem to s tím Giantem pokazil. Super. Jejde. Nevadí, je to zatím docela vyrovnaný, ještě není vše ztraceno. Musíme si počkat na elixír, máme v podstatě counter na tu Vičku, protože máme Executionera i Bombra a Tornado, což je dost proti Vičce dobrý. Tesla je navíc nerfla, takže bude mít podle mě výhodu. Ale uvidíme, nechci oponenta podceňovat, navíc má freeze, takže mohu hrát něco zvláštního s tím freezem. Ale Vička freeze, to jsem snad ještě neviděl, takže uvidíme. Čekal bych, že měl graveyard, ale to měl pak zase strašně drahý deck, takže já vůbec nevím, proč má ten freeze. Pravdě. Dobře, teďka to musíme nechat ornádnout, než to freezne. Dobrý, freeze nestihnul a vypadá to, že tady bude mít možná pěkný counter push. Pokud se nám před to podaří hodit i ty elity. Vypadá to, že ne, ale před... stejně tam hodíme, víte co, uvidíme. Oh, dobrý, ty elity nestrefil. Pěkný. Elity jdou na hlavní. Ta King Towerka má teda větší damage, takže bude nám dělat asi větší problémy. On to freeznul, OK, nevadí. Máme tady 800 života vpravo na taverce, takže podle mě bychom to mohli nějak zvládnout defovat. Pokud neudělá žádný kouzla s tím freezem. Rozdělíme tady push, protože já nevím, na kterou stranu bude chtít být. Logicky by bylo na tu pravou, ale to se mu teďka bloknul tím Giantem. Takže fakt nevím. Máme sem Skaton Army proti Tesle, aby nezabila toho Mega Miniona. Máme tady. Vyčka jde na tuhle stranu, takže já si tady sem asi přitáhnu. Dobrý, otázka je, co on se rozhodl ten dělat. Freeznu tu levou stranu, což mu bude ale úplně k ničemu. A já si myslím, že klidně můžeme tady na 3 vykašlat se na něj a ignorovat jeho push, protože ten jeho Giant mu stejně chcípne a
To se vypadá na první dobrou hru. Potkali jsme zvláštního oponenta se zvláštním deckem, takže jednoduchá výhra pro nás a podívám se na ten deck ještě, jo. To mě dost zajímá. Proč tam měl ten freeze teda, nepochopím. Jo, aha, pochopím, měl tam teda nakonec ten graveyard, ale ani jednou ho nepoužil. Zajímá mě, kolik ten deck může stát. 43. No, možná proto právě prohrál. Divný deck, ale třeba mu funguje. Já nevím, nikdy jsem neskoušel, takže nebudu ho soudit podle toho. Otevřem si Crown Chestu. Uvidíme, co nám padne z ní. Aspoň jeden epic. Bohužel ne. Real rekruti už dostali nerf, takže jsou úplně k ničemu. Super, ale jdeme dál. Jsme dvě bitvy od toho, aby jsme se dostali do toho Challenger 3, takže snad se to povede. Po dvou prohrách to hodlám vzdát, dámy a pánové, pokud by mě dvakrát porazili, tak už toho Challengera asi nedám, protože to bych tady asi bylo strašně dlouho. Počkáme si, co udělá, kdyby to byl třeba Hawk Rider, tak ho můžeme jednoduše přitáhnout na hlavní taverku. Takže počkáme si. Má tady Goblin Gang, ok, tak ho zapneme. Takže možná hraje Lockbait, uvidíme. Dáme sem Gianta. Ne, hraje taky Gianta. Takhle to bude velice zajímavý souboj. Otázka je, co hraje s ním. Jestli to teda je nějaký bait nebo ne. Tentokrát Gianta asi tornádovat nebudu, protože se toho moc bojím. Oh. Tři mušketýrky. Tohle bude hodně bolet. Já to vím. Už dopředu. Executioner se skantruje tady tu. Asi vpravo, tady to zapneme. Aby jsme nějak zredukovali ten damage. A jo. Nějaký damage jsme dali. Nějaký damage dal on nám, takže to není zase tak strašný. Máme navíc teďka counter kombinaci na tyho tři muškety. S ním bombrem, ale on použil elixir kolektor, což se dalo čekat, takže... ten bomber se strefil úžasně. Rychle dáme sem tornádo na ty bety. A uvidíme, jestli ten elite to stihne pušnout celý tu taverku. King Taverka není aktivovaná, takže by měl. Dal tam Gianta, aby se tomu vyvaroval, ale ok, dobrý. Problém je, že teďka bude ve velký elixir výhodě, ale právě proto jsme mu pušli tu taverku, protože jsme věděli, že v ní bude a pušne asi on i nám tu taverku. Dobrý, Executioner si naštěstí ale poradí s tou hordou docela dobře. On nevěděl, že ji máme, ale i tak nám Giant dal docela dost hodně velký damage. Dáme tady asi Gianta. Já tady hodím i elity. A ona se jediný, co má teďka na ruce, jsou ty tři muškety. Dobrý. Tady je hezky nádnem k sobě. Bomber se je pokusí zneškodnit. Uvidíme. Dobrý. Má to velice dobře. Takový zaštěstí proti mušketám jsem dlouho neměl, ale teďka si musím nějak poradit s tímhle, což asi nedám, bohužel, dámy a pánové. Ten betorem je moc rychlej na mě. A já tady budu muset něco dělat s tou mušketou vpravo. A nemám na to elixír, takže uvidíme, jestli teďka ty elity obrátím nějaký counter push. Třeba jo. Dáme sem to bumbra. Pojď rychle tornádo. No, zapneme to ještě. Aby ty muškety umřely co nejdřív. Pojď bombře. Dobrý, tohle bude ještě napínavý battle. To jsem trošku čekal a tohle bude možná bolet, dámy a pánové, tohle bude hodně bolet. Takhle ten Mega Minion. Dobrý, ještě by nám to pušnout celý neměl. Dobrý, teďka musíme udělat nějaký úžasný counter push a dodělat ho, jinak jsme v čoudu. Teď možná udělal chybu. Jestli nemá Fireball, tak by mohl být dost ve velkých problémech. Nemá. Dobře, tak pojďte elity ještě rychle. To už asi nestíhám. A teďka si vyplatil hodně elixíru. Tak já dám zase Executioner dozadu. Nebudem radši nic riskovat. Dáme sem zase Gianta. Dobrý. A dáme sem potom Skeleton Army. Zkusíme nějak zabít ty muškety tím tornádem. Ale bohužel to nestačilo. Naštěstí ty muškety umřely, ale ještě není všemu konec. Musíme se rychle zbavit toho Battleremu. Potřebujeme teďka Executionera.
rychle cokoliv na obranu, dobrý, to se podařilo. A vypadá to, že my to vyhrajeme, dámy a pánové. Mužka sice dala jeden hit, ale myslím si, že teďka on už nebude mít co, co by mohl dělat proti našemu puši. Máme tady zap. Dobrý, dáme sem Skeleton Army. A Giant potřeba vydal dva hity. Nedal, bohužel. A teďka máme tady pro něho překvápko, elity do středu. Pojďte, hoši. Dobrý, zvládli jsme to nakonec. Vlastně to byla dlouhá, napínavá bitva, asi pětiminutová, ale nakonec jsme to dokázali otočit. Super, splnili jsme i quest. A porazili jsme tři muškety, což se moc často nestává. Takže vybereme si tady ten quest a jsme jednu bitvu od toho, aby jsme byli v Challenger 2. Takže jdeme na to a uvidíme, jestli nám to podaří nebo jestli ne. Jestli prohraju, tak pak ještě dáme jednu hru, jestli vyhraju, tak už se na to asi vykašlu, abych byl v tom Challenger 3. Tak jo, good luck. A přejem týpkovi hodně štěstí a se počkáme si, až začne, je to nějaký Číňan, takže ty bývají nebezpečný, takže radši budu teďka čekat na to, co on udělá. A já mám času dost. Tohle bych radši neměl dělat, protože když udělám tohle, tak asi těžko se mi bude hrát, kdyby tam třeba hodil elity. Tak já to tady střihnu klidně. Je to, oh, sakra. Kolektor a já nemám nic proti němu, protože mám blbou starting hand. Super. Právě jsem prohráli, dámy a pánové. Dám sem Skarmu a elity. Dobrý, pojďte. Hoši. Třeba se nám to ještě nějak podaří obrátit, ale má tady strašnou elixirovou výhodu díky tomu. Ale to jsem ani neměl zapovat, to byla zbytečná věc. No, tak já to tornádnu, no. Ale jsme, dámy a pánové, ve velký elixirový nevýhodě. Obrovský. A on hraje takovej ten, mám pocit, tři mušketýrky, horda, goblin gang deck. Který nemám vůbec rád. Dobře, uvidíme. Dáme Janta dozadu. A já jsem zvědavej, kde já ty tři muškety. Protože já vím, že je má. Co jiného by měl taky. A tady je máme, super. Tak jo. Naše první taverka půjde asi velice rychle dolů. Já jsem tam teďka Skarmu sice, pokusím se to nějak zachránit, ale nemyslím si, že to moc vyjde. Třeba se nám to ještě podaří nějak dorovnat. Tady. Ale asi těžko. Asi velice těžko. A myslím si, že jsme právě teďka prohráli. Sakra. Já bohužel nemám tady nic, co bych mohl dělat, protože on má obrovskou elixirovou výhodu, nepotrestali jsme ho za ten kolektor na začátku, čím jsme to mohli teoreticky vyhrát, ale teďka už prostě to neotočíme, protože prostě je to náhoda. S tím deckem je to náhoda a neměli jsme counter na začátku a proto teďka prohrajeme. No co se dá dělat, no. Tak nemůžeme vyhrát po každý. Ještě jsme to teoreticky mohli otočit, když jsme měli víc času, tak by tady ten Giant to mohl pušnout, ale my to nestihneme. A stejně by ten Giant asi umřel, takže good game, well played, no dobře si to zahrál, zahrál si kolektor a tím si to v podstatě vyhrál. Ach jo, tohle byla zbytečná prohra. Nebo taková jakože prohra, se kterou se nedalo nic dělat. Každopádně my jdeme teda ještě na tu jednu bitvu, nebo na dvě, pokud vyhraju, tak na dvě, pokud prohraju, tak už se na to vykašlu. Uvidíme. Good luck, valečky. A počkáme si zase, co udělá. Tak jo. Co budeš hrát, kámo? Jestli to budou zase tři muškety, tak už fakt budu z toho špatný. Já jsem bombra, ten by to ještě měl přežít teoreticky. Dobrý. A dám před něj ten Gianta. Oh, trošku luck, ale dobrý. Ten bomber pořád je za ním. Musel zapnout, což je dobrý. Pro nás samozřejmě. Zatím tady to inferno, i když nevím, jestli to vyplatí. Jestli ten Giant ho stihne zničit předtím, než... nestihl ho zničit?
předtím, než umře, jsem chtěl říct. No a teďka tady máme Hoga. A já proti němu nemám moc co dělat. Dobrý, jsem rád, že jsem to nerisknul s tím tornádem. Pěkný. A myslím si, že je v menší elixirový výhodě, ale nebude to z takový velký problém, protože elixir kolektor žádný nemá, ale má asi rychlejší deck. Tady ho zastavím ty archerky giantem. Dobrý. On má sice fireball, ale teďka jsem... Já tam nebudu ani házet nic, protože on má to inferno. Jo. To by bylo zbytečný, přesně tak, by mi to umřelo, kdybych tam hodil Mega Minion, tak by taky umřel. A dal bych mu zbytečně hodně elixíru. No, co my teďka budeme dělat? Asi já prostě nebudu dělat nic a počkáme, až dá to Hoga. Až zmizí to inferno a potom tam třeba hodíme ty elity. To zní jako úžasný plán, ne? Uvidíme. Tak jo, pak máš toho Hoga. Já si počkám. Času mám dost. To je skvělý připravený tornádo. A sakra, tak to se ale moc nepočítal. To jsme si nedomluvili, kámo. To jsme si nedomluvili. No, uvidíme, jestli dáme nějaký damage. Hog bohužel dal asi 800, což nechápu jak, ale zase jsem asi neměl používat, i když, no, uvidíme. Třeba dáme nějaký ten damage. Jeden hit dal Mega Minion, super. Tak jo, dáme sem Bombra, dáme sem Gianta, ale my potřebujeme... To byla chyba, že má ten Fireball, super. Hezký je, že si na to vždycky vzpomenu, ale pozdě. A dám asi už na obě strany, uvidíme, jak se s tím poradí. Potřebuji ten zap. Dobrý, pojď, inferno, chcípni. A teďka se na toho Gianta půjdou ty minioni a všechno možný, a teďka co? Co s tím zatím dělá? Kde vzal tolik elixíru, kde vlastně push? A ještě ten hnusný fireball. A teďka Mega Minion rychle. Ale vypadá to na další prohru, dámy a pánové. Je to škoda. Mohli jsme na dneska challenge na dvojku. Trojku teda. Na dvojce už jsme. A já možná půjdu na tu pravou stranu, že tam máme víc. A zároveň se potřebuji nějak defovat. Nemůžu mu dovolit dát žádný damage. Co asi právě dovolíme. On misnul ten fireball. A uvidíme, co teďka udělá proti tomuhle. On potřebuje prosajkovat tomu fireball, to je jediné, co potřebuje. Uvidíme, jestli ten giant to stihne. Ale myslím si, že ne. Pánové, myslím si, že o kousek to nestihneme. To je škoda. Mohli jsme to ještě otočit. Těsná prohra. Dvě takový zbytečný prohry, jenom o kousek, ale co se dá dělat? Je to život. Je to Clash Royale. Hele, já už tady začínám bát blbosti, takže si myslím, že je na čase ukončit tady to video. Pokud se vám líbilo, dejte do like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike a buďte připraveni na to, jak counterovat a použít elity, protože to mělo víc snad co nejdřív, uvidíme. Do dvou týdnů. Max, doufám. Tak jo, uvidíme se u dalšího videa a zatím čus.